takové mikropreambule, já začnu za moment. Já, jak slyším tolik chvály, tak jsem poslal k tomu, abych dodal, ale jinak to celkem slušný, normální člověk. Teď se budu dodat. Dobré odpoledne. Vážené kolegyně. Že přednášky a sdělení nebývají připravené dosti pečlivě. Ono na začátku se to ani nechce věřit, ale příprava pořádné přednášky vyžaduje hodně času. A člověk musí si dávat pozor, aby se zdržel do těch nevratností, aby třeba příliš negestikuloval, nebo aby nechodil jako kleci od jedné strany té druhé straně. Všechno, co ruší posluchače, budíš potlačen. Čili přednášející má úzkostlivě dbat na to, aby nestratil kontakt s posluchači. A posluchači samozřejmě se musí trochu mučit, aby zachovali soustředěnost. A z toho důvodu je dobře, když se nepřednáší monotónním hlasem. Je dobře, když tempo se trošinku mění. Je dobře, když se na to nebo na ono klade důraz. Jíme slyšet vzadu, je falešná domněnka, že někdo, kdo je ceněn jako řečník, to má od Pána Boha a že se nemusí připravovat. Musí se připravovat. Teď se blíží k jednomu z největších zločinů. A to je čtení přednášky z papíru. Nikdy nečtěte. Já dokonce bych se přimlouval za to, kdyby univerzitní učitel, to se spálo, já myslím, že už to není, četl přednášku, aby byl pokutován policií. Kdyby to četl z vlastních skryt, tak by to nebyl přestupek na pokutu, ale mělo by následovat trestní oznámení. No co Obama třeba? To je šikovný chlapík, ne? Mě se to snad nemluvá. A jeho paní se mi zapomíná ještě víc. Ale mě prosím vás, naléhavě sděluji to patří k tomu přednášení. Nepotlačujte v sobě svý mínění své pocity. Prosíte to na vás. My jsme prostě taková jako pojasná, ustrašená. V jedicích pláčích ještě nějaká přestávka a kolegové přijdou a říkají Rudolfe nebo pane, to už jste řekl moc pěkně. Já říkám, jo. Škoda, že jste se nepřipojil. Tam to chtěl nějakou podporu. U nás jsme takový moc úsilí. A to mě mate, až já jsem si myslel, že to bylo po desetiletích reálného socialismu. Lidi byli trochu ustrašení. Právě. To nebylo nic posvěračního, ale teď už